Katka Cachová ovládla nejkratší překážky ve výkonu 13.23, což je nejlepší letošní český výkon, tak bude se to hodnotit asi velice dobře. Já jsem moc spokojená, protože ta konkurence letos byla vyrovnaná, byli jsme tam v setinkách seřazené, takže to nebyla žádná jistota a musela jsem fakt bojovat. Už v tom rozběhu mě Market prohnala hodně a jsem ráda, že se mi to povedlo. Vás trápil kotník, vy jste kvůli tomu nedokončila více boje mistrovské, tak jak jste na tom teď? Jsme od té doby nešli odrazy, takže jakoby je to relativně v pohodě na ty překážky a uvidíme zítra, jestli půjdu ještě výšku, nebo jak se domluvíme s trenérem, nebo jestli to necháme být, ale takhle tak na překážky dobré. Přesto čekala jste, že by ten čas mohl být až takto dobrý, že by to mohlo být letošňák? Já jsem věřila, že jo, věřila jsem, že to bude pod 30, protože vlastně ty závody předtím vždycky jsem tam měla, buď jsem zakopla překážku, nebo jsem se podlomila, takže teď mi to konečně sedlo a jsem moc spokojená. Děkuju moc a gratuluju. Tak děkuju.